Ne, mě to řekl kontextu. Vy, kdybyste měli, já nevím to pravdu, já chci nebudu teďka. Já jsem přišel a leželo 350 milionů na účtě. A proč to ten Kalousek, jako na čas je tam měl? Když nenesou nic. Víte, co to je cash pooling? Když máte 300 firm, tak máte cash pooling. Některý mají na účtě peníze a druhé mají úvěry. No, takže se to cash pooluje a se to vyrovnává. Jo, to je cash pooling. To dělá i moje firma, která má asi 300 firm holding. Jo. Takže já nevím, proč bych se měl mít 350 milionů napučených. To, že Kalousek hlavně rozuměl nějakým jiným věcem než řízení, já to řídím jako firmu. Jo. Takže to, co vy říkáte, není pravda. Není pravda. A já samozřejmě jsem ty peníze, jako ano, zničil jsem rezervy. A proč mám 350 milionů rezerv? Proč? Já potřebuji, prosím? Ano, ano. Ale já k tomu směřuju, a právě to šmírácké EET, nebo jak se to nazvá. A je vidět, že vlastně jako tady mluvíte jako opoziční, protože tomu nerozumíte, protože EET je technologie. To nemá s Chorvatskem vůbec nic společného. Je to nejmodernější systém evidence tržeb. Zná ho i šéf americké daňové správy a znají ho všichni. A v Rakousku to máte stejně, tam máte povinnost vzít účtenku. Povinnost. A v Itálii, když si něco koupíte, tak musíte si vzít tu účtenku, ale když vás potká celník, tak ten majitel obchodu dostane flaster. A to, že máme tady 160 miliard šedé ekonomiky podle Českého statistického, to je na beton, to máme na beton. Protože vy jste se nikdy nepotkal s tím, že někdo vám se ptal, jestli chcete účtenku, nechcete účtenku. Nepotkal jste se. Vy jste zapomněl, že roku 2007 naši slavní tradiční politici chtěli registračné pokladny? Stejnou registrační pokladnu. A 20 tisíc, krát 600 tisíc, 12 miliard, to by byla provize jak kráva z toho, ne? Jako to chtěli kluci. A Kalousek za to hlasoval. Jako, nebyl zrušen, to neprošlo, lebo se nedohodli na rozdělení provize, proto byl zrušen. A tady mi říkáme náš pokladnu. A umíš komunikovat elektronicky? No tak se spojí, ale si nech tu pokladnu. Takže není to pravda, co říkáte. Jako. A není to žádný šmíranský nástroj, protože nevidíme ten údaj. Tam je jenom celkové tržba, celkové DPH. To, že my tady nemáme žádné a nám utíká podle ty brožury 130 miliard ročně. Je to tak, jako můžete kývat hlavou, jak se jak to víte? Já už dneska mám vybráno, ale neříkáte pravdu a nerozumíte to. Já mám vybráno o 19 miliard víc k dnešnému ránu, než za stejný období minulého roku. Vybral jsem o 117 miliard více za 2 roky, včetně odvodu, a za 4 roky. Vyberu o 303 miliard navíc daní a odvodů. A to, co vy říkáte o tom strukturálním deficitu, tak kdybych slyšel Kalouska, ale už to máme, jak to chtěl, 0,5% strukturální deficit. Máme ho. Už máme 0,4, takže je to nějaký ukazovatel, ale podstatné je, jestli máme peníze, nebo nemáme peníze. Jo? Takže to si myslím, že je jako základ. Takže v tomhle směru nemáte pravdu a samozřejmě demagogicky to může vždycky je debata, kdo co řekne a jak je to exaktně nebo není exaktně, ale že já nejsem rétor, jak jste řekl na začátku, nejsem, protože já jsem se dostal do politiky omylem, jak jsem řekl mezi tu elitu, jak říkal ten Aristoteles, tak snažím se ty elity teďka nějak vyrovnat. Jako. To jsou všechno lidi, kteří tady kecají 25 let a nemají za sebou postaveno ani tu psí bohu, pane kolega, víte? No ne, tak já jsem něco postavil za sebou, něco jsem jako vybudoval, takže jako se omlouvám. Ještě, aby se dostalo na jiné. Ta mladá ODS, nejste z mladé ODS nebo stopky? Svobodní. Jestli byste nám tu mohl něco říct, jak to chcete zajistit po technické stránce, protože webová stránka v České republice a v zahraničí je poměrně jednoduchá věc a ty náklady
který budou muset vynaložit ty provideri, se projeví do koncové ceny vlastně toho internetového připojení pro ty koncové zákazníky. To je třeba jedna věc. A pak by mě zajímal váš názor na transatlantickou obchodní dohodu s Amerikou. Váš osobní, jaký je stanovisko parlamentu a jak to bude ratifikován za Českou republiku. Děkuji. O tom hazardu my vedeme dlouho debatu hlavně s panem Bartošem. My jsme se potkali třikrát, teďka jsme měli debatu na ekonomce, tam byl zástupce Tip Sportu, pan Bartoš, jako ještě nějaký pán. No a samozřejmě je to dezinformace, protože nikdo tady neomezuje internet. Každá druhá sázka na internetu je nelegální. Jo? A české firmy tady podnikají legálně, to znamená, když jsou na internetu, tak mají povolení, licenci a taky tady platí daně. No a je tady plno firm, které oslovuje české hráče v češtině a v podstatě podnikají nelegálně, protizákonně na našem území. Ano. A na to my jsme dělali analýzu, já jsem měl takovou jako mapu, mě 18 zemí Evropské unie, my jsme to taky jako porovnávali, má systém blokace webu nelegálně podnikající firmy v hazardu a taky blokace účtu. Je na to přesný mechanismus, máme to na webu, můžete se na to podívat, je tam přesně popsáno od 1. ledna 2017, kdy to začne. Ano. A takových případů vlastně se vyskytlo v Dánsku snad 10 za nějaké období. No. A plus je tam debata o tom, že vlastně kdo má o to rozhodovat, jo? Že teda, že je problém, že to má ministerstvo financí. A na to je rozkladová komise, tam je 10 lidí a já jsem nabízel panu Bartošovi a dalším, který s ním mají problém a říká, že by to měl rozhodovat soud, ale u nás rozhoduje soud takovou dlouho, tak aby seděli v té komise, aby prostě tam byli ta veřejnost, já s tím mám problém, protože je to transparentní proces a ten proces má trvat až 90 dní, takže pokud se vyskytne, je tam přesný mechanismus, když někdo podniká nelegálně, tak my ho vyzve, potom jsou tam lhůty, potom je nějaká reakce, nějaká komunikace, potom se může odvolat, může jít na tu rozkladovou komisi, takže je tam přesný postup a není pravda, že by někdo chtěl omezovat jako internet. Je to čistě jenom opatření proti firmám, které podnikají nelegálně tady, bez licence a neplatí daně. A to je zase nekalá soutěž vůči českým firmám, které si na to stěžují a sami říkají, že každá druhá sázka je nelegální. Přicházíme asi o miliardu korun ročně a je to obvyklý v těch jiných zemích Evropské unie, takže asi tolik. A to druhé k tomu TTIPu, no o tom je strašně málo informací samozřejmě, já nevím proč Evropská komise, paní komisařka, myslím, Maelstrom se jmenuje, jako neinformuje dostatečně transparentně, je o tom plno spekulací, samozřejmě může to v určitém směru znamenat ohrožení evropského průmyslu, automobilového průmyslu, potravinářského průmyslu, oni mají jiné normy, mají jiné standardy, takže z hlediska tohoto ještě není nic na stole a není k čemu se jako vyjádřovat, ale pravděpodobně se čeká na nového amerického prezidenta, ale my jsme se víckrát vlastně zajímali o nějaké konkrétnější výsledky, ale z Evropské komise zatím nic nevypadlo. Pane ministře, já jsem se chtěl zeptat, jestli 1 milion je správná hranice pro plátce DPH, jestli vám to přijde v pořádku v dnešní době i vzhledem k inflaci. A co se týče toho EET, tak jestli si myslíte, že Češi jsou šikovný národ, že jo, jestli nenajdou něco, jak to obejít, malí na to budou doplácet, že jo, velký to učůra jako vždycky. A hlavně, co se bude dít, když po mě někdo bude chtít třeba pivo, já mu ho nedám, protože nepůjde internet třeba, jako jak to chcete technicky, aby to všechno fungovalo. My k tomu máme brošuru, přesně tyhle situace, tam jsou popsané místa, kde není internet, když vypadne internet, že se to vlastně
my tam myslím, že do 5 dní odevzdává na paměti a tak dále. Pro klienta to neznamená vůbec nic, dostane účtenku. A určitě Češi jsou strašně šikovní, jako o tom nepochybuju, ale uvidíme, jestli to odčůra, jak říkáte. Jako, tam samozřejmě jsou nějaké mechanismy, samozřejmě budou chodit i zaměstnanci finanční správy, kteří budou jako chodit a kupovat. A samozřejmě počítáme, že lidi, jako, a já bych vám chtěl říct, že to jsou vaše peníze, nás všech. Jako, já nevím, kdo tady všechno je zaměstnané, zaplatí daně, nebo podniká, platí daně, ale to jsou společné peníze, to nejsou peníze ani moje, ani ministerstva financí. A já nevidím důvod, pokud nějaké restaurace vlastně neplatí DPH ani odvody, zaměstnávají lidi na černo a okrádají na 4x a ostatní to dělají. A velké firmy se mýlíte, pane kolego, ty velké firmy to už dávno platí. A platí i malé firmy, plno poctivých živnostníků a podnikatelů, to platí. A jsou na to hrdí, že platí. Jako, protože jako neplatí daně, pokud jsme na to pyšní, no tak okrádáme sami sebe a já myslím, že je to jako špatně a ten systém nemá, opakuji, skoro 20 společně, to je záležitost, pro klienta se nic nemění, dostane účtenku, je tam nějaký kód, ano, a pro toho prodejce se mění, ano, asi si musí upravit software a pokud má pokladnu, která komunikuje, dali jsme tam i nějakou slevu pro ty menší, 5000 korun si můžou odečíst a stejná situace byla i v jiných zemích předtím, než byl zaveden takový systém, že je to proti malým, ale já si myslím, že to není proti malým, je to stejný pro všechny, já nevidím důvod, proč, když 5 milionů zaměstnanců platí daně, proč by neměli platit daně i ostatní a většina podnikatelů malých, velkých, jako platí a nemůžu si představit, jak velké firmy by to mohly obejít, jako to je vyloučeno. A znovu opakuje, není to o malých a velkých. Základ daně DPH, ano, my máme unikátní paušál tady. My máme, kdysi vlastně z OSVČ vypadlo 26 miliard před 10 lety, teďka 2,6 miliardy. No a máme strop na paušál 2 miliony. Já jsem navrhoval, aby se znovu zavedla sleva na daní pro OSVČ, pro vlastně manželku a děti, to zatím v koalici podpořila KDU. No a chtěli jsme znížit jako ten strop na milion, protože samozřejmě ano, tady je plno podnikatelů, kteří jsou šikovní a kteří vykazují těch 950 tisíc a potom znovu a jsou na to systémy, jak vlastně tu finanční správu jako podvést. Ta finanční správa byla v nějaké kondici, lépe řečeno rozkladu. Praha se stala daňovým rájem, tam chodila kontrola jednou za 200 let. My jsme našli office house, kde paní seděla pětkrát.